To ale stále nebyl konec incidentu. Aby zarazili nůž hlouběji, angličtí fanoušci zahájili proti Ronaldovi e-mailovou kampaň a přestože hrál na turnaji skvěle, cenu pro nejlepšího mladého hráče nedostal. Tu nakonec získal Lukas Podolski a ačkoliv nikdo nepochyboval, že tento Němec hrál na turnaji skvěle, dokonce i Podolski musel uznat, že nebýt Rooneyho kontroverzní červené karty, ocenění by nevyhrál. Ztráta takto prestižního ocenění kvůli incidentu, ve kterém nebyly téměř žádné důkazy na prokázání pravdy ani jedné strany, se zdálo být vysokou cenou. Ronaldo byl ale bez pochyby utěšován daleko zkušenějšími hráči kolem něho, jako byl třeba jeho vzor, bývalý nejlepší hráč světa a portugalský spoluhráč Luís Figo. Figo, který se nyní blíží ke konci své fotbalové kariéry, je pro mladého Ronalda skvělým vzorem a také učitelem. Také hraje pravého záložníka a jeho sugestivní přispění do hry se málo kdy shledává s kritikou. Figo bývá často přirovnáván k velkému Eusebiovi a je proslulý svým gentlemanstvím jak na hřišti, tak i mimo něj. Jeho profesionální dráha může být pro mladého hráče jako Ronaldo zářným příkladem vhodným k následování. Zlomovým bodem pro Figa, zbožňovaného dětmi i dospělými, byl v 17 letech přestup do Sporting Club de Portugal. V 18 hrál svůj první zápas za národní tým, ale na rozdíl od abnormálně talentovaného Ronalda, Figu se stal slavným až v 23 letech, kdy v roce 95 přestoupil do FC Barcelony. Po oslnivém výkonu na Euro 96 se najednou stal z talentovaného hráče s velkým potenciálem jedním z nejlepších hráčů světa. Během pobytu v Barceloně získal Figo respekt mnoha fanoušků, spoluhráčů i protihráčů díky své pracovitosti, klidnému chování a pokorné povaze. S Barcelonou také získal pohár vítězů pohárů v roce 97 a několik titulů španělské ligy. Odehrál za ní 172 zápasů a střelil 30 gólů. Figův úžasný tah na Nou Camp mu získal také obdiv největších hybných sil tohoto průmyslu. Jedním z jeho největších fanoušků je Sir Alex Ferguson, který se ho údajně snažil zlákat k přestupu do Manchesteru United před Eurem 2000 výměnou za Davida Beckhama. Ale Sir Alex nebyl jediným, kdo měl na Figa zálusk. Největší rival Barcelony, Real Madrid, k němu také upíral svůj zrak. A to k velké nelibosti fanoušků Barcelony, kteří by raději viděli své hráče v rakvi, než hrát za protivníka. Zajištění si služeb talentovaného záložníka nakonec stál prezidenta Realu, Fiorentina Pereze, rekordních 38,7 milionů liber. Zatímco oba kluby byli s přestupem spokojeni, fanoušci Barcelony nejásali, že vidí svého nejlepšího hráče, srdce i duši jejich klubu, podepisovat smlouvu s ďáblem Perezem. Přesněji, když se vrátil na Nou Camp v barvách Realu, průzkum jedné televizní stanice ukázal, že hluk, který vytvořil pískající a pokřikující dav, byl hlasitější, než když startuje letadlo. Nic z toho však nedokázalo znechutit mu hru. Jeho schopnost soustředit se z něj udělala opravdového mistra a přisypala sůl do krvácejících ran Barcelony. V roce 2000 vyhrál cenu nejlepšího hráče Evropy a v roce 2001 se stal nejlepším hráčem světa. S Realem Madrid vyhrál Figu dvakrát španělskou La Ligu, což završil vítězstvím v Lize mistrů v roce 2002. V současnosti hraje za Inter Milán, kde tento skvělý fotbalista stále ohromuje i přes svůj pokročilejší věk. Ačkoliv nevyhrál žádný mezinárodní titul, Figu nosí svůj národní dres s hrdostí a jako kapitán dovedl svůj tým na skvělé 4. místo na mistrovství světa 2006, což byl jeho poslední mezinárodní turnaj. Přesto někteří lidé tvrdí, že Figova klidná hlava a bezcenné zkušenosti stály za přehlédnutím portugalského tažení za vítězstvím Eura 2008. Mladý Ronaldo nastupoval do turnaje s velkým stínem nad hlavou.
Stín neměl nic společného se špatnou formou nebo zraněním, ani nenaštval nikoho diskutabilní taktikou na hřišti. Středem spekulací se stal kvůli možnému přestupu. Fotbalový svět zaplavila zpráva, že mladá hvězda by měla opustit Manchester United a za rekordní sumu se přesunout do Realu Madrid. Odhodlaný nenechat spekulace ovlivňovat jeho účast na turnaji, Ronaldo se rozhodl nedělat žádné prohlášení až do doby po soutěži. Všechno už bylo objasněno. Řeknu to naposledy, aby to všichni pochopili. Řekl jsem to už i vašim kolegům na letišti. Za 2-3 týdny bude více informací. Teď není o čem mluvit. Řekl jsem vše. Díky Ronaldově úžasné sezóně v Manchesteru United Portugalsko nastupovalo na Euro 2008 jako jeden z největších favoritů turnaje. Lehce postoupili až do čtvrtfinále se ztrátou pouze jednoho zápasu se Švýcarskem a tak byli fanoušci před utkáním s mezinárodním velikánem Německem poměrně optimističtí. Míč je kulatý pro všechny týmy, takže všechno je možné. Lidé mohou tvrdit, že Portugalci jsou favoriti, ale pro mě ještě ne. Jsme na správné cestě, ale teď to záleží na tom, jak dopadne další část. Pokud vyhrajeme další 2 zápasy, dostaneme se do finále. Přestože se snažil ignorovat stoupající tlak médií ohledně jeho možného transferu, Ronaldo se po celou dobu nedostal na úroveň své vrcholné hry. Síť rozvlnil během turnaje pouze jednou. Možná kdyby byl v týmu Figu, Ronaldo by našel ve svém učiteli dost stability a motivace, jak se dostat ze stagnace. Ať už jakkoliv, nebylo pochyb, že 23letý zázrak měl hodně o čem přemýšlet. Mnoho času strávil určitě také nad úvahou, jak hodně se jeho život změnil za posledních 5 let, kdy podepsal smlouvu s Manchesterem United. V polovině roku 2003 podepsal 18letý Cristiano Ronaldo dokument, který ho nevyhnutelně postrčil do mezinárodního zájmu. Jedním rychlým tahem pera se stal z hráče jednoho z nejlepších klubů v jeho rodné zemi hvězdou jednoho z nejoslavovanějších klubů na světě. Poplatek za jeho přestup 22 milionů euro nebo přibližně 12 milionů liber je obvykle spojován s přestupy špičkových fotbalistů, kteří už si vydobili své místo na světové scéně. Pro srovnání můžeme uvést, že anglický internacionál Michael Owen, který vyhrál cenu Ballon d'Or a byl nejlepším střelcem anglické Premier League, dosáhl při přestupu z Liverpoolu do Realu Madrid sumy pouhých 8 milionů liber. Přestože hrál Ronaldo ve své domácí lize blízko své rodiny a přátel skvěle, musel ještě dokázat svou cenu v cizím prostředí. Zaplatit jmění za mladého hráče byl pro sira Alexe Fergusona a jeho červené ďábly velkým riskem.